Současná právní úprava klade vysoké nároky na komunikaci mezi zdravotníkem a pacientem. Dříve byl typický paternalistický přístup k pacientům, ten však už dneska neobstojí, a to právě proto, že lékař dříve rozhodoval z nadřazené pozice o tom, jak bude léčba nebo péče o toho daného pacienta vypadat. Současná právní úprava však požaduje, aby pacient a lékař spolu komunikovali a rozhodovali na základě vlastně modelu sdíleného rozhodování. To znamená, že ten vztah je partnerský, je rovnocenný, lékař do něj přináší odborné informace, zatímco pacient do něj promítá své osobní hodnoty a společně se domlouvají na tom, jak bude péče o něj vypadat. Pro zdravotníky by mohlo být důležité, proč vlastně ke změně z paternalistického přístupu na ten partnerský vůbec došlo. Významným milníkem byla druhá světová válka. Po ní došlo k uvědomění si hodnoty jednotlivce a začala se proměňovat společnost obecně, a k těm změnám došlo i právě v oblasti zdravotnictví. U nás významný milník představovalo přijetí úmluvy o biomedicíně, a to až v roce 2001. Drobné změny se děly již dříve, ale naprosto zásadní byl právě rok 2001 a následně potom zákon o zdravotních službách v roce 2012, který zakotvil institut informovaného souhlasu, tak jak jej známe dnes, a ten právě je základem partnerského přístupu mezi lékařem a pacientem. Důležité je zmínit také další právní předpisy. Důležitá je také úmluva o lidských právech a listina základních práv a svobod, která se zabývá nedotknutelností člověka. Z pohledu zdravotníků je ale v praxi naprosto stěžejní zmiňovaný zákon o zdravotních službách, který velmi komplexně upravuje oblast zdravotnického práva. A dále jej potom rozvádí vyhlášky, například vyhláška o zdravotnické dokumentaci a celá řada dalších. Nyní jsme se krátce podívali na historii a proměnu z paternalistického na partnerský přístup a také jsme si něco řekli o základních právních předpisech. Mě ještě napadá, protože v praxi se často zdravotníci ptají na závaznost vnitřního řádu, jestli bys nám mohla říct něco k tomu. Já se možná ještě krátce vrátím k té vyhlášce. Říkala jsem, že vyhlášky rozvádí ten zákon. To znamená, že s ním nemůžou být v rozporu. My totiž jako právníci respektujeme hierarchii těch právních předpisů a obdobné je to s vnitřním řádem. I ten může upravovat například provozní záležitosti daného oddělení, ale to pouze v mezích zákona. Nikdy s ním nesmí být v rozporu. Ten zákon stojí vždy nad tím vnitřním řádem. To znamená, že je zcela na nemocnici, jaké provozní a další věci si ve vnitřním řádu upraví, pokud konkretizují to, co už upravuje zákon. Abych dala nějaký jednoduchý příklad, tak například nepřetržitá přítomnost zákonného zástupce u dítěte je upravena v zákoně o zdravotních službách a je tedy možné, aby vnitřní řád nějak konkretizoval, jak tato přítomnost bude vypadat, kde třeba typicky, které pokoje jsou na to třeba vyhrazeny, co by sebou třeba ten rodič měl ideálně mít a tak podobně, ale v žádném případě nemůže vyloučit přítomnost toho zákonného zástupce nebo ji jakkoliv omezit, protože zákon vlastně hovoří o skutečně přítomnosti nepřetržité, to znamená 24 hodin denně. Jakákoliv úprava v tomto smyslu ve vnitřním řádu by už šla proti smyslu toho samotného zákonného ustanovení a to znamená, že by se nadřazovala nad ten zákon a to není možné. Nyní se podíváme na problematiku informovaného souhlasu. Jde o jeden z nejdůležitějších institutů zdravotnického práva. Informovaný souhlas zdravotník získává ke každému úkonu, který má být pacientovi proveden. Často je informovaný souhlas vnímaný jako dokument, který pacient podepisuje. Ve skutečnosti tomu ale tak není. Informovaný souhlas totiž má být výsledkem komunikace mezi lékařem a pacientem. V praxi si ho můžeme představit tak, že pacient přichází k lékaři a nejprve mu sděluje, z jakého důvodu přišel.
Poté nastává fáze samotného informování. Lékař ho informuje o tom, jaké zákroky v danou chvíli navrhuje. Pacient má poté možnost mu říct své preference anebo třeba klást doplňující otázky. Dále se o tom baví a výsledkem toho procesu je právě udělení informovaného souhlasu s tím daným zákrokem. Nemusí tomu ale tak být, může se také pacient rozhodnout, že s daným zákrokem nesouhlasí a chce ho odmítnout. Je potom na uvážení lékaře, jestli se rozhodne, že tento zákrok je natolik zásadní, že je pro něho dobré, aby mu pacient svůj nesouhlas potvrdil. Potom může využít institut negativního reverzu. To je v podstatě informovaný nesouhlas. Lékař má povinnost informovat pacienta o účelu, povaze zákroku, o jeho alternativách, o jeho rizicích, také o dalším omezení do budoucna nebo návazné léčbě a také o tom, že má pacient možnost klást doplňující otázky. Skvěle to podle mého shrnula právnička Věra Jedličková do okruhu tří otázek, kdy z pohledu pacienta si říkám, co získám, co riskuji a jaké mám možnosti. Na to může i zdravotník vždycky myslet, že by pacient po jeho informování měl být schopen si zodpovědět tady tyto otázky. Zjednodušeně jde říct, že pacient by měl vždy vědět, jakou péči mu lékař navrhuje a proč a jaké jsou jeho jiné možnosti. Kromě toho vědět, o čem bychom pacienta měli informovat, je taky důležité vědět, v jakém rozsahu. Ten se samozřejmě liší na základě toho, o jaký zákrok se jedná. U těch banálních lze informovat velmi krátce, zatímco u složitých zákroků by mělo být informování velmi podrobné. Specifickou kategorií je informování o rizicích. K některým zdravotním úkonům se může vázat celá řada rizik. Není v celách lékaře vyjmenovat úplně všechny a proto je důležité se zaměřit zejména na ty, která jsou nejčastější a potom na rizika, která jsou nejzávažnější. Obdobné je to s alternativami. U těch má lékař povinnost zmínit všechny, které medicína nabízí, a to i v případě, že by to třeba nenabízelo jeho pracoviště. Důležité je vědět, že pacient v oblasti volby péče nemá neomezené možnosti. Lze si to velmi jednoduše představit tak, že máme nějakou množinu případů, z kterých může pacient vybírat. Ty jednotlivé možnosti mu samozřejmě nastíní lékař. Pokud by přišel s nějakým jiným řešením, pak není možné, aby si ho zvolil, pokud by tento postup nebyl medicínsky správný. Z toho vyplývá, že lékař je v obecné rovině vázán doporučenými postupy a v té individuální vůlí pacienta. Tyto dvě množiny se spolu musí protnout. Druhou možností je, že se pacient rozhodne léčbu odmítnout. To je jeho právo. Informovaný souhlas může mít různé formy. Úplně nejčastěji se setkáme s informovaným souhlasem v jeho ústní podobě. Je totiž celá řada zákroků, které jsou rutinní a provádíme jenom na základě toho, že se na nich shodneme spolu s pacientem. Pacient může souhlasit také konkludentně. To znamená, že poskytne nezbytnou součinnost k danému úkonu. Třeba při odběru krve nabídne svou ruku, aby z ní mohla být krev odebrána. Z právního hlediska je samozřejmě nejvhodnější informovaný souhlas v jeho písemné podobě, protože je zároveň důkazem o tom, že se skutečně lékař a pacient shodli a došlo k řádnému informování pacienta. Kromě informování musí souhlas splnit ještě další náležitost, a tou je svoboda toho rozhodnutí. Je tedy na lékaři, aby se vyvaroval jakéhokoliv nátlaku. Není těžké si představit, jakou formu by měl fyzický nátlak. Náročnější už to může být u toho psychického. V medicíně se typicky můžeme setkat s tím, že rizika nejsou pojmenována tak, že existuje nějaká pravděpodobnost, že nastane daná situace, ale naopak tak, že se to určitě stane.
takové informování potom může narušit svobodu vůle toho pacienta. Jednoduše si to můžeme představit tak, že u určitého zákroku, například v porodnictví u nástřihu hráze, řekneme ženě, že se určitě natrhne. Naproti tomu můžeme říct, že v takovém a takovém procentu případů dochází k natržení hráze samovolně. A proto je třeba v jejím případě nástřih hráze vhodný. Souhlas nemusí být svobodný také, pokud bychom informovali o zákroku například s nějakým citovým zabarvením. Dále tím důvodem může být také načasování informování. Pokud informujeme pacienta až ve chvíli, kdy jej například vezeme na operační sál, není takový informovaný souhlas platný. Pacient v tu chvíli již může vnímat, že je situace nevyhnutelná a proto nemá cenu jakkoliv odporovat tomu, aby zákrok proběhl. Souhlas nemusí být svobodný také tehdy, pokud bychom sice pacienta obešli, ale vytvořili na něj nátlak prostřednictvím jeho rodinných příslušníků, které bychom se pokusili dostat takzvaně na naši stranu. Cílem každého zdravotníka by mělo být poskytnout pacientovi tu nejlepší péči s ohledem na preference pacienta. Je to zároveň i nejlepší cesta, jak předcházet možným právním sporům. Komunikace mezi pacientem a lékařem byla identifikována jako důvod až 70% právních sporů. V případě, že pacient odmítá navrhovanou péči, může lékař využít negativní revers. Pacienta by měl vždy znovu poučit o navrhované péči a vysvětlit mu rizika, která sebou odmítnutí nese. Pokud se lékař domnívá, že odmítnutí navrhované péče je natolik zásadní, že by mohlo poškodit zdraví nebo ohrozit život pacienta, pak je vhodné, aby si nechal podepsat negativní revers. V případě, že pacient nesouhlasí a negativní revers nechce podepsat, zákon na ochranu lékařů přesto myslí. Je tedy možné, aby se učinil zápis do zdravotnické dokumentace, který bude podepsán lékařem a také svědkem. Je dobré, aby lékař uměl vysvětlit, proč po pacientovi negativní revers požaduje. Že je to pro něj ochrana, která dokládá, že pacientovi léčbu nabídl. V minulosti jsme se také setkávali s tím, že někteří lékaři odmítali negativní revers používat. Ve skutečnosti jde však o jejich ochranu. Je tedy vhodné, aby měli záznam o tom, že danou péči pacientovi nabídli. Stejně jako u dospělých, i u nezletilých pacientů je nutné získat k péči informovaný souhlas. Zákon počítá jednak se zapojením dítěte do rozhodování o zdravotní péči, ale primárně tuto kompetenci svěřuje zákonným zástupcům. Stejně jako můžou zákonní zástupci udělit za dítě informovaný souhlas, mohou také rozhodnout o odmítnutí péče a dát tzv. Negativní revers. Zatímco dospělí pacienti mají právo na špatné rozhodnutí, a to až v takové míře, že mohou odmítnout zdravotní péči i v případě, že toto odmítnutí povede k poškození jejich zdraví nebo dokonce ztrátě života. Nezletilé pacienty ale zákon chrání. Rodiče nemohou rozhodnout o odmítnutí péče v případě, že se jedná o neodkladnou péči nezbytnou k záchraně života dítěte nebo zamezení vážného poškození zdraví. Stejně tak v případě akutní péče mohou zdravotníci jednat, pokud není možné získat informovaný souhlas od rodičů dostatečně včas. Celou situaci získávání informovaných souhlasů od zákonných zástupců usnadňuje, pokud jsou přítomni u poskytování zdravotní péče nezletilému dítěti, a to včetně hospitalizace. Zdravotníci působící v oblasti porodnictví se také mohou setkat s porodními přání, porodními plány nebo dříve vysloveným přáním. Tyto dokumenty slouží k zaznamenání vůle ženy ohledně porodu a období po něm. Porodní přání a porodní plán, nebo i jinak nazvané
sepsané body, které žena přinese do porodnice, jsou zaznamenanou vůlí ženy a jsou právně závazné. Důležité je vědět, že nenahrazují informovaný souhlas. Jsou jakýmsi vodítkem pro zdravotníky, které jim může posloužit v komunikaci se ženou. Oproti tomu dříve vyslovené přání je kvalifikovanou formou, kterou zná zákon o zdravotních službách a může nahradit informovaný souhlas. Tady je ale důležité vědět, že dříve vyslovené přání se aktivuje až ve chvíli, kdy o sobě pacient není schopen sám rozhodovat. Ideální z pohledu rodičky tedy je, aby zkombinovala porodní a dříve vyslovené přání do jednoho dokumentu. Dobré je, aby zdravotníci uměli ženě ideálně poradit s tím, jak tato přání formulovat tak, aby byli schopni s nimi pracovat efektivně během porodu. Za mě si myslím, že je nejlepší porodní přání sepsat v bodech, velmi stručně a ideálně ho rozdělit podle jednotlivých časových úseků, které se během porodu odehrávají. Zvlášť dát také období šestinedělí, případně také přání ženy týkající se císařského řezu. Zdravotníkům pak může posloužit ve chvíli, kdy s ženou probírají navrhovanou péči a chtějí od ní získat informovaný souhlas. Pokud ví, že v porodním plánu vyloučila možnost A, pak je dobré jí říct, že existuje také možnost B a o té jí informovat. Neznamená to však, že by lékař neměl zmínit, že podle něho je z určitých důvodů nejvhodnější zvolit právě postup A. Jak už jsem říkala, může jít spíše o jakési vodítko v komunikaci mezi nimi. Zákon o zdravotních službách umožňuje ženě, aby si ke svému porodu vzala doprovod. Někdy se žena rozhodne vzít si sebou více osob, například partnera a porodní asistentku, nebo partnera a dulu, nebo jinou kombinaci jí zvolených osob. Nemocnice nemohou svévolně omezovat počet osob, který bude u porodu přítomný. Jediným limitem by měla být kapacita porodního sálu. Pokud by přítomnost většího počtu osob způsobila, že by nebylo možné poskytovat kvalitně zdravotní služby, pak může nemocnice přistoupit k tomuto omezení. Žena má právo, aby s ní doprovod byl po celou dobu. Není tedy možné jí zakazovat, aby si například doprovod vzala na příjem. Jiná situace je ve chvíli, kdyby došlo k zásahu do práv ostatních pacientů. To znamená, pokud by například porodnici byla vymezená místnost s monitory, kde by se nacházelo více rodících žen. Důležité je také vědět, že pokud ženu doprovází porodní asistentka, která nemá v dané porodnici smlouvu, znamená to, že nemůže tento porod vést. Zároveň to ale neznamená, že by se nacházela například v pozici duly, jak se někdy mylně traduje. Porodní asistentka stále zůstává se svou odborností a vystupuje v takzvané roli konzultantky. Znamená to, že se s ní žena může radit i o odborných věcech a pak zdravotnickému personálu udělit či neudělit informovaný souhlas s nimi navrhovanou péčí. Zajímavou právní otázkou v minulosti bylo také zpoplatnění doprovodu u porodu. K tomu se české soudy vyjádřily tak, že není možné limitovat přítomnost osob zavedením poplatků. Zpoplatnit lze pouze nadstandardní služby, jako je například poučení, občerstvení, další přikrývky a tak podobně. I toto zpoplatnění musí být však adekvátní. Nyní si něco řekneme k takzvanému ambulantnímu porodu. V prvé řadě je důležité říct, že tento název není z pohledu práva úplně přesný. Porod je totiž v České republice vždycky spjat s hospitalizací. Ambulantní porod je ale úsloví, které se pro dřívější odchod z porodnice používá,
Proto tomu tak budeme říkat i v těchto videích. Jde tedy o dřívější odchod z porodnice předtím, než uplyne doporučovaných 72 hodin. Pokud si žena přeje odejít dříve, rozhodně doporučujeme nechat si podepsat negativní revers. Hospitalizace a souhlas k ní totiž ze zákona vždycky musí být písemný. Je proto vhodné mít i k jejímu ukončení písemný podklad. Existují určitě i situace, kdy není možné ambulantní porod ženě umožnit. Nicméně takových situací je velmi málo a jde zejména o případy, kdyby opuštěním porodnice byl novorozenec v akutním ohrožení zdraví nebo života. Toto ohrožení přitom nemůže být pouze hypotetické. Dále nelze klást ženě podmínky typu, že musí mít zajištěného pediatra nebo například chtít telefonní číslo na tohoto pediatra nebo potvrzení o tom, že přebírá dítě do péče. Takovéto podmínky nejsou v souladu se zákonem a ambulantní porod je nutné umožnit i bez jejich splnění. Další takovou podmínkou, která nemá oporu v zákoně, někdy bývá nepřítomnost neonatologa na porodním sále. O fyziologického novorozence se z hlediska práva ale může postarat i porodní asistentka. To, že žena odchází ambulantně, ale neznamená, že například nevyužije návaznou péči. Některé porodnice tuto službu umožňují a je to určitě přínosné pro ženu i novorozence. Dalšími variantami zajištění péče může být například využití služeb porodní asistentky nebo pediatra. Důležité je také si říct, kde je ambulantní porod upraven. Jde o metodický pokyn Ministerstva zdravotnictví a přelomovým byl v této věci také rozsudek Hanzelkovi proti České republice Evropského soudu pro lidská práva. Nyní se přesuneme k tématu, které mezi zdravotníky velmi silně rezonuje. Jde o právo dítěte na nepřetržitou přítomnost zákonného zástupce. Nepřetržitou přítomností se skutečně myslí 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Právo dítěte na nepřetržitou přítomnost zákonného zástupce vzniká již jeho narozením. Stejně tak je to s rodičovskou odpovědností. Kompetence rozhodovat o svém dítěti je plně na rodičích, až na výjimečné případy, které stanoví zákon. Zdravotník má naopak odpovědnost za odbornost své poskytované péče, nikoliv plošně za dítě po celou dobu jeho hospitalizace. Rodiče totiž vykonávají svá práva již od narození dítěte. To se může týkat například koupání nebo společného spaní v jedné posteli. Mohou nastat i situace, kdy může být právo dítěte na nepřetržitou přítomnost rodiče omezeno. Takové situace vymezuje zákon. Může to nastat například v situaci, kdy by byly narušeny zdravotní služby, anebo kdyby to bylo v rozporu s vnitřním řádem či jinými předpisy. Jak jsme si ale už řekli, vnitřní řád nemůže být v rozporu se zákonnými předpisy. Příkladem může být, když bude rodič pod vlivem návykových látek nebo bude například ohrožovat fyzicky personál. Ve vaší práci se vám může stát, že pacient nebude spokojen s vámi poskytovanými zdravotními službami. Může být také nespokojen například s vaší komunikací nebo jiným jednáním v souvislosti s poskytnutím zdravotní služby. Jednou z cest, jak se může pacient ohradit, je stížnost proti poskytovateli zdravotních služeb. Jde o mimosoudní řešení sporu a poskytovatel zdravotních služeb, obvykle nemocnice, se musí s touto stížností vypořádat do 30 dnů. Pokud pacient není spokojen s tím, jakým způsobem se poskytovatel se stížností vypořádal, může pokračovat podáním navazující stížnosti ke zřizovateli, což je obvykle krajský úřad. Dalším typem stížnosti může být stížnost podaná k České lékařské komoře na konkrétního lékaře. Česká lékařská komora se zabývá především tím, zda-li jednání lékaře bylo v souladu s etickým kodexem. Další, méně využívanou možností je podnět k veřejnému ochránci práv neboli ombudsmanovi. Ten se může zabývat tím, jakým způsobem vyřídil stížnost krajský úřad. Při vyřizování stížností ze strany poskytovatele zdravotních služeb
Je důležité myslet na to, že většina soudních sporů vzniká právě v důsledku špatné komunikace. Je dobré se snažit porozumět tomu, na co si pacient stěžuje, a reflektovat, zda-li nemůže mít pravdu. Můžete se tak vyhnout tomu, že bude spor od stížnosti eskalovat právě až k soudu. V některých případech může dojít až k soudnímu sporu. To je pak nejčastěji spor v občanskoprávní rovině a jde o žalobu na ochranu osobnosti. Žaloba na ochranu osobnosti obvykle směřuje proti nemocnici, tedy poskytovateli zdravotních služeb. Má ale samozřejmě dopad i na život toho konkrétního lékaře, který službu poskytoval. Poslední variantou je trestní oznámení. To může podat i někdo jiný než pacient. Může ho podat například osoba blízká nebo třeba jiný zaměstnanec nemocnice. Trestně právní rovině se řeší ty nejzávažnější zásahy do práv. Zejména půjde o případy, kdy špatně poskytnutá péče zasáhne závažně život či zdraví pacienta. Nyní si řekneme něco k judikatuře. Pro zdravotníky je totiž kromě zákonných předpisů důležitá i právě ta. Jde jak o judikaturu Ústavního soudu České republiky, tak například o judikaturu Evropského soudu pro lidská práva. V tomto případě Hanzelkovi proti České republice šlo o přelomový rozsudek ve věci ambulantních porodů. Paní Hanzelková porodila zdravé dítě a sama byla také zdravotně v pořádku. Ještě v den porodu vyjádřila přání, že chce z porodnice odejít. Lékaři s tímto rozhodnutím nesouhlasili a považovali dítě ohrožené na základě toho, že se ten den narodilo. A považovali za důležité, aby obdrželo péči, jaká je obvyklá v porodnici. Kvůli tomuto oslovili orgán sociálně právní ochrany dětí, který následně dal návrh na soud, který vydal předběžné opatření. Paní Hanzelková mezitím s dítětem nemocnici opustila. Na základě předběžného rozhodnutí se k ní domů následně dostavil vykonavatel tohoto předběžného rozhodnutí a paní Hanzelková i s novorozeným dítětem byli převezeni zpátky do nemocnice. Evropský soud pro lidská práva v tomto případu shledal porušení článku 8, který zakládá právo na ochranu rodinného a soukromého života. Šlo hlavně o to, že mohla být přijata jiná opatření, a takovýto zásah do rodinného života je příliš závažný, obzvlášť pokud paní Hanzelková a její dítě byly zdraví. Dalším významným rozhodnutím bylo rozhodnutí v případě brněnské záchranky, které nakonec potvrdil i Ústavní soud. V tomto případě šlo o to, že žena překotně doma porodila zdravého novorozence a s partnerem přivolali záchrannou službu z důvodu, že chtěli přestřihnout pupeční šňůru a zkontrolovat právě narozené dítě. Lékař z přivolané záchranné služby dítě prohlédl a do záznamu z výjezdu zapsal, že jde o zdravého novorozence. Následně však rodičům řekl, že by měli být převezeni do nemocnice matka i dítě. Situace nakonec vyeskalovala až k tomu, že byla přivolána policie, protože rodiče převoz nechtěli a lékaři nesouhlasili ani s tím, že by se do nemocnice dostavili posléze. Přivolaná policie eskortovala ženu i s dítětem do nedaleké porodnice. Dítě však do nemocnice dorazilo podchlazené, a to ačkoliv v domácím prostředí žádné známky podchlazení nejevilo. Soud nakonec rozhodl tak, že v případě, že by mělo být dítě odňato své matce takto bezprostředně po narození, je potřeba prokázat zvláště naléhavé důvody pro takový postup. Mělo by jít o postup, který je až posledním prostředkem, takzvané ultima ratio. Soud také řekl, že dítě nebo plod musí být v akutním ohrožení zdraví či života a to ohrožení musí být reálné, nikoli pouze hypotetické. Pro zdravotníky je důležité, že v tomto judikátu se také mluví o tom, že jednání
i když je vedeno dobrými úmysly, může způsobit újmu a za takovou újmu jsou zdravotníci stále odpovědní. Dalšími zásadními soudními rozhodnutími jsou rozhodnutí o informovaném souhlasu. Ústavní soud je v této judikatuře konzistentní, a to již od roku 2001, kdy vydal judikát s právní větou diagnóza není víc než právo. Dalším zásadním judikátem je judikát z roku 2017. Tam šlo o to, že muž, lékař, neposkytl první pomoc své matce, která ji však odmítala. Následně s ním bylo zahájeno trestní řízení, které skončilo až u ústavního soudu. Ústavní soud nakonec muže osvobodil, protože řekl, že je potřeba respektovat právo na rozhodování sám o sobě dospělé osoby. A to i v případě, že by takovým rozhodnutím bylo ohroženo její zdraví nebo dokonce život. Ústavní soud v tomto judikátu zdůraznil, že institut svobodného a informovaného souhlasu je založen na autonomii volby a svobodě rozhodovat o vlastním těle. Dále zdůraznil, že každý máme právo na to vést život způsobem, který si vybereme, a to i kdyby to byl způsob nebezpečný nebo který vede potenciálně ke smrti. Kromě rozhodnutí různých soudů nás mohou zajímat také rozhodnutí mezinárodních orgánů. Jedním z takových mezinárodních orgánů je CEDAW. Jde o výbor pro odstranění všech forem diskriminace žen. Tento výbor rozhoduje na základě úmluvy, kterou Česká republika také přijala. Jednotlivci v rámci této úmluvy mohou podávat stížnosti proti státu. V uplynulých letech již máme dvě rozhodnutí tohoto výboru v oblasti porodnictví. V obou případech šlo o stížnosti proti Španělsku. V obou případech také bylo shledáno pochybení Španělska jako státu. Šlo o případy porodnického násilí. V krátkosti řeknu, že obě ženy měly fyziologické těhotenství. V obou případech šlo o zbytečné zásahy do porodu, o zásahy bez informovaného souhlasu, neopodstatněnou separaci novorozence od matky a další intervence do porodu. Například v jednom případě byl proveden císařský řez studenty, ačkoliv k tomu, aby se na ní učili studenti medicíny, žena nedala souhlas. Výbor nakonec shledal porušení jak v rámci poskytované péče, tak následně v rámci soudního rozhodování ve Španělsku, tak na úrovni státu.